jmenovala se Thálie a položila za své tři přátele život. Zatímco Thálie umírala, její otec Zeus našel způsob, jak by mohla žít dál. Jak by mohli žít všichni polobozy. Dal jim dar, který zajistil, že nikdo v táboře tvojí krve už nezemře. Vztyčil bariéru na ochranu přede všemi, kdo usilovali o jejich život. Příběh o Thálijině odvaze je mi každodenní inspirací. Existují. A někdy mají s lidmi děti, kterým se říká polobozy.